спокойно. За ним. Co tady monitoruje? Jaký problémový fanoušci jsi? Co? Co tady monitoruje? Jaký problémový fanoušci jsi? Dobře, Ondro. Tak, Míro, tak, jenom si ho zkontroluj. Ora, pojď, pojď, pojď. Dobře, Ondra. Tak, dobře, ano. Dominiku, otáčej to!
Tlačíme, jo, tlačíme. Pojď tam k němu. Eriku, jde jako na druhou stranu, kouří tam dát dlouhý, zbíhaj na prostředek. Kožík, natáhni to úplně na druhou stranu záplatek. Na půlce můžeš, jo? Na půlku si to posun ještě, na půlku si to posun. Dovátka. Počkáš tam, že Erik. První balón. První balón. Ondro, bez rukou! Pojď, jako! Miro, rychlej, pojď na ty nohy, pojď na ty špičky. Miro, na bíčka! Dobře, Kubo, dobře, to je ono. Dávej! Jirko, široká, chtěj hrát! Pustěj to! Nilo, už si teď vidíme nějaký jiný, ty jenom běháš po ani nechceš hrát. Máš jedno tempo pořád. Tak to tam nasuň, pojď, posun to, Míro! Nasuň se tam! Necouvej! No, Jirko, tak mu řekni, že to pustí. Raj, Domino, raj! Hej, pojď Luba! Máš tu bol! Jdu něj! Nevadí, pojď a pojď! Dobře. Dobře, hej, to je ono, zkoušej to. Hey!
hlava. Jako dobře ještě před sebe. Nevadí, pojď tam. Vero. Pojď, jdeme se. Sám to máš, sám. Pojď. A dám mi, nemáš čas. Nej. Kurňa, popel se už, Míro. Pojď, Tomáš, pojď. Dominiku! Takhle už to jde na rozeraj to! Co bylo to v blbě? Pojď ten klukům taky pomoct trošku. Já ho viděl šanci, víš, dobrý, v pohodě. Pojď se kousnout! Ještě to ty hoze, já myslím, že to bude fal. Ne? Nebyl samozřejmě já. Jo! Pojď se vás, Míťu! Dobře, pojď! Taky pomoct dopředu! Zpátky, Liši! Jdeme na hovno! Hej, Jelena! Hej! Ještě to máši! Jirko, proč takový fot? Pojď to zbírat. Pojď první, pojď, Víťo, na špičky, pojď nějakýme, pojdeme, pojdeme. Dobře, Ondro. Víc aktivně v tom předku, Jáchym, Víťa, pojď, to, pojď se pro, pohnout. Co jsi mi radíš na honinu? Dobře, Ondra, do hřiště, to je ono. Rychle, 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 rychle. Jedrače! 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 Nabíka už!